Ahoj, já vás zdravím u predikcí na týden od 12. srpna do 18. srpna. Tak já doufám, že se máte fajn, že jste si užili týden předcházející a také, že lví brána pro vás byla něčím přínosná. A že kdo ještě má tu možnost, tak si stále užívá volna, stále si užívá dovolených, nebo teprve pojedou na dovolených, tak samozřejmě vám přeji hodně štěstí, radostí do té dovolené, abyste si ji užili, samozřejmě. Tak, my se teda podíváme se, co nás čeká v týdnu, nebo co vás čeká v týdnu, nebo celkově všechny čeká v týdnu, ale chybička se mi vloudila, nezapálila jsem si tady, nepřipravila jsem se, tak, špatně. Tak, honem to napravím, ať můžeme pěkně navázat kontakt na vrchu s klukama. Tak, omlouvám se, že vás zdržuju mou nepřipraveností. Tak, to je ono. Tak by to mělo být. Mám takovýho háčkovaného andělka, toho jsem dostala. Takový hezký, trošičku padá, ale to nevadí. Tak mám i druhýho. Nicméně já teda nebudu zdržovat a podíváme se teda, co nás čeká v tom týdnu. Tak, já se jenom nejdřív koukám, které kartičky, na co se podíváme. Koukneme se, tak koukneme se do kouzelných map. Tak, asi to nějak, ale jo, to dáme, tak. Koukneme se do kouzelných map. Asi v jakém tématu zhruba, v jakém duchu se ponese týden od 12.8. do 18.8. Tak, co máte vědět? Takže máte tam nějaký vstup do života. Aha, tak hned, co mi utkvělo na mysli, byl vstup nějakého nového človíčka do nového života. To znamená, někomu se tam asi zřejmě v tomhle týdnu může narodit nějaký potomek, někdo se může stát maminkou, někdo babičkou, prababičkou, tatínkem, dědečkem, pradědečkem a tak dále, strýcem, tetou. Hned tohle mi tam utkvělo. Ale přijde mi, že i ostatní si přijdou na své. Pro někoho to může být díky té lví bráně i otevření do nějaké nové životní etapy, do nějakého nového, nechci říct jakoby cyklu, ale do něčeho nového, po čem třeba už delší dobu toužíte, nebo co jste měli za přání si udělat, splnit. Já doufám, že to teda vidíte, já se kouknu, jo, dobrý. Tak, nějaké přání si splnit a uskutečnit, jo, i díky té lví bráně, která nás tak jako trošičku posunula. Uzavřít minulost, protože ona nás sice ta minulost tady ještě jakoby svazovala, nebo dokonce ještě trošku svazuje, ale už se s ní jako bortíme, už z té sochy jako vypadáváme a už jdeme vstříc novým věcem. Tak, to tady může být dobrý. Já se omlouvám, já potřebuji vždycky vidět jenom, jak to tam vypadá, abyste to viděli všechno tak, jak má být. No a my se podíváme teda, co máte vědět na ten týden v tom srpnu. Takže se podíváme, co vám kluci na vrchu přichystali. Tak. Na co se máte připravit, nebo co máte očekávat v týdnu od 12. do 18. srpna.
2024. Tak. Dobře. Aha. Tak. Tak jako první kartičku tady máte 8 pohárů. Odchod. Odejít od něčeho, co nefunguje, co nemá být. 8 pohárů je o tom, že představuje jakoby nějaký okamžik. Vy jste se rozhodli něco nechat za sebou, něco nového přijmout, jo, a rozhodli jste se jít za něčím novým. To je ten vstup do nového života, jo, protože je na čase tady opustit něco, co nefunguje, byť je to třeba bolestivé, ale může to být rozvod, může to být odchod od partnera, jako rozejítí se, může jít i o změnu práce, to znamená odejítí z práce a jít novým věcem nebo nové nabídce, novému životu za tím, co vás baví, co se vám líbí a co vás naplňuje. Jo? Může to být okamžik, kdy vás to trošku mrzí, nebo kdy vás to mrzí a bolí, ale víte, že jiná cesta není a musíte tuhle cestu uskutečnit. Tak, vypadla nám hned 9 holí a 2 pentaklů. Ono vás to totiž už celkem unavovalo, jo, být v té pozici, ve které jste doteď byli, jo. Jako jste z toho unavení, vyčerpání. Nejste schopni jakoby udělat byť jeden jediný krok, abyste jako došli do toho cíle. Jo? Vám zbývá už fakt opravdu k tomu vstupu do toho nového života. Vám už opravdu zbývá jenom krůček, ale vy už jste tak vyčerpaní, nebo budete se cítit vyčerpaní, že jako říkáte, tyjo, já ještě potřebuji si odpočinout mezi tím. Ale vy to, jak já říkám, je to v hlavě. Vy to v té hlavě máte a máte i tu sílu jít dál, jo? A máte jakoby sílu se tam i dostat. Koukněte zpětně, co jste všechno dokázali, co jste udělali už, jo? A čerpejte jakoby tu energii z toho, že jste jako prostě už fakt jenom vydrž ještě chviličku, je to v hlavě, vydrž ještě chviličku a už to bude a budeš mít klid, bude free, jo? A bude dobře. Protože všechno, čeho jste se vy v tuhle chvíli rozhodli jakoby dosáhnout, tak se vám splní. Je také možné, že vy tady se budete i rozhodovat mezi 2 věcmi. Právě to může být odejít, neodejít, změnit práci, nezměnit, zůstat v té nynější nebo jít za tou novou, která je třeba pro mě perspektivnější, lepší. Jo? Můžete se v tomhle týdnu tam rozhodovat. Jo? Možná i mi tam jde na mysli, i někdo se třeba rozhoduje ohledně nějakému, jak to říct, zdravotnímu zákroku nebo operací, jo? Rozhoduje se jít na tu operaci, nejít na tu operaci, jo? Je to prostě najednou teď. Teď najednou se rozhodni, proto je to žonglování takový mezi 2 věcmi. Teď se rozhodni, teď je ta pravá chvíle to udělat, uskutečnit, jo. Ale když jako vy půjdete s tím, jakoby, řeknu, proudem a udržíte tyto všechny pomyslné jakoby věci, tak bude dobře, jako, že jako nekrachnete nebo něco takového, nespadnete. Každopádně to může být nebezpečné nebo náročné. Ale tohle je jenom určitá dočasná situace, která je potřeba vyřešit teď. Jo? Je potřeba, abyste na ní zůstali soustředění a opravdu si to pořádně rozmysleli. Jo? A tím, že si to rozmyslíte, ukončíte, tak tady jako vy tam budete ukončovat, nebo bude tam nějak konec něčeho.
To je právě ten vstup do toho života, ukončení, odejítí. A když to nějak vybalancujete tady, udržíte v tom týdnu, tak se vám jakoby dostane toho patřičného, jako co chcete, toho patřičného, nechci říct ohodnocení, ale spíš toho patřičného, té věci, kterou byste chtěli. Vy jste takový ambiciózní a možná potřebujete mít takovou, jako že potřebujete vyhrát, ale popřemýšlejte trošičku, jestli tam někdo z vás nevěsí bulíky někomu na nos, jo? Jestli ta výhra v uvozovkách je férová, jo? Jestli třeba, když to tak hloupě řeknu, abyste nepostavili jakoby své potřeby nad potřeby druhých. A šlo by vám pouze o vaše zájmy. Trošičku se i zpětně koukněte, co všechno jste vy dokázali a co je potřeba. Jestli vy jste tady ten vítěz, nebo vy jste tady ten poražený. A jestli je to takový to fair play. Jo, jestli se cítíte, jestli jste to vy, ten výherce, nebo ten poražený, jestli jste to vy, ten, co utíká z toho boje, jo, který opouští něco, ale jestli to opouští třeba i na základě toho, že může někdo jiný na vás udělat nějaký podvod, jo, když to takhle řeknu. Pozor si dejte v tomhle týdnu na to. Možná i co komu říkáte a dívejte se kolem sebe, jak se třeba i kolegové v práci, partneři kolem vás chovají. 5 pentaklů. Ta 5 pentaklů je právě, že budete asi procházet nějakými i těmi těžšími časy. Jo? Nebo tou chvíli. Ať už jde o finanční nebo fyzickou náročnost. Ono vás to trošičku může i nahlodávat, jo, uvnitř. Vaši touhu, vaši víru, jestli děláte opravdu dobře, že odcházíte, jestli děláte dobře, že začnete někde znovu od píky, jo. Ale věřte, že tohle je všechno opravdu o tom, jak všechno ustojíte. Vy už jako fakt vám dochází i s tou 9 hody, vám i s tou 5 pentaklů vám tady dochází jakoby energie, jo, abyste udělali, nebo byste obstáli v téhle situaci. Ale když se vrátíte a budete věřit si, jo, všechno se obrátí k lepšímu, ale je potřeba si věřit. A nebo požádat někoho o pomoc. Nebát se požádat někoho o pomoc. Rytíř mečů. Rytíř mečů může být někdo ve znamení i býka blížence. Samozřejmě nemusí. Každopádně se k vám blíží nějaká změna. Pokud už jste sami o sobě čekali, že ve vašem životě nebo už v tuhle chvíli nebo v blízké budoucnosti jako se stane něco nového, tak ten posun je na dosah. Posun. Jo? Odejítí, dojítí do cíle, rozhodnout se, vyhrát, požádat o pomoc, nebát se. Jo? Tak s rytířem mečů máte určitý posun, jistý. Může jít, jak říkám, o změnu zaměstnání, může jít o vztah, místo nebo nějaké místo, můžete se i stěhovat, ano. Pak ta zdravotní stránka, jak jsem říkala, jo, také může být. A nebo finančního. Tady může být i, že vy se jakoby z tady těch, jak když to řeknu, od výplatě k výplatě vyhrabete a můžete si i něco ušetřit. Jo? S tím rytířem mečů. Ta změna samozřejmě není nikdy snadná, ale abyste dosáhli toho, čeho chcete dosáhnout, tak budete muset jít vpřed. Budete muset jít tomu naproti. Protože ono samo o sobě do klína vám nic nespadne. Tak co máte vidět ještě dál, prosím. Ještě 2 kartičky, nebo to je... Tak. Aha, tak rovnou 3, dobře.
Ale jo, to bude pěkné. No, pěkné. A na spodku balíčku je 10 pentaklů. Jo? Já to nechám teda takhle. Tak. 7 pohárů, 5 pohárů, slunce a 10 pentaklů. Takže ono to jde do trošičku ještě zapeklitýho, jde to takový jako do hezkého. Tak, 7 pohárů. Vy máte, jo, i tady, jak říkám, víc věcí na vybranou. Vy tady se budete rozhodovat mezi nějakými věcmi, které máte, žonglovat mezi nimi. A vy tady máte 7 pohárů, což je, že vy se tam dočkáte i něčeho, co vás bude hrozně lákat. A těch možností a těch nabídek bude třeba i strašně moc a vy nebudete vědět, pro kterou se rozhodnout. Jo? Budete možná v situaci, kdy budete mít na výběr příliš z mnoha věcí a všechny vás jako velice nadchnou, pobaví a nebudete vědět, jak se s nima, jako jak s nima naložit, jak se pro ně rozhodnout, pro kterou hlavně. Jo? Možná i trošičku v představách jste, že si představujete, jaké by to bylo, kdyby. Jaké by to bylo, kdybych změnila práci a šla třeba, nevím, za stůl, dělat nějakou sekretářku nebo něco. Jaké by to bylo. Jo? Že tam tak jako někdo z vás asi na takový situaci jako přemýšlí, jo? Že je trošičku v těch vzdušných zámcích a jaké by to bylo, jak by to vypadalo a tak dále. A možná tady vás spíš upřednostňujete své emoce nad rozumem. Jo, pozor na to, někdo z vás je potřeba upozadit ty emoce a ten chtíč takovej a spíš přemýšlet logicky. Jo, opravdu, aby to nebylo šlápnutí vedle. Měli byste vybírat každopádně rozumem a moudře. Protože ono tam může být těch nabídek víc, jo? Jak říkám, ale opravdu je potřeba tady, vy s tím rytířem mečů dojdete toho cíle, dojdete toho vytouženého, co chcete, ale pozor, ať vás tady něco nezláká, co by nebylo fair play, a co by vás mohlo zklamat. Jo? Že jste od toho očekávali něco jiného a ono to ve skutečnosti je úplně jinak. Ono je možné, že v tom týdnu i ztratíte něco, jako třeba nějakou tu iluzi nebo tu představu, že ztratíte o něčem, o nějaké věci, o něčem konkrétnějším, čeho se to týká. A vy nebudete za chvilku vědět, jak se s tou ztrátou jakoby vyrovnat, ale každá ta ztráta vyvolává změnu. Jo? A je to taková ta příležitost k novému růstu, k vstupu do nového života, do nového směru. Jakoby. Jak říkám, může to být bolestivý, to je i s tou 8 poháru, i s tou 5 poháru, je to prostě nějaká bolestivá ztráta, ale je to ztráta, která je potřeba udělat. Je to potřeba prostě vymazat, poučilo mě to a posunu se dál. Nemůžu stagnovat ve stejných vodách, to nejde. Utrápil bych se, sužoval bych se zbytečně. Jo? Je potřeba jít novému. Je potřeba hledět jakoby vstříc zítřku, vstříc tomu novému, co nás čeká, co tam bude. A vy tady máte kartu slunce. A karta slunce je o tom, že když jakoby, nebo takhle, vy tady jako procházíte nějakými smutnými situacemi, jo, takovými už nemůžu dál a tak. Vy prostě jako procházíte nějakým těžkým obdobím, ale ta věc se rychle jakoby zlepší, obrátí k lepšímu. Jo.
je potřeba, jak jsem říkala s tou 5 poháru, je potřeba koukat vstříc jako zítřkům nebo prostě hledět do té budoucnosti a nevracet se do minulosti. Protože se to jako všechno posune vpřed a bude to takové jako zajímavější. To je to slovo. Říct si, že takové věci nemůžou trvat věčně, což netrvají samozřejmě. A když budete čelit nějakým tím potížím, tak se rozhodnout. Jo? A je potřeba se posunout včas. Ale jak říkám, rozhodnout se rozumem a ne citem. Jo? A máte tady 10 pentaklů a ta 10 pentaklů je bezpečný základ. Je to o rodině. Rodina vás podpoří, kamarádi, přátelé vás můžou podpořit. Tak. Nebo i kolegové v práci řeknou, hele kámo, běž, já ti to přeji, běž. Může se tam týkat i nějaké dědictví, tady s tou 5 pentaklů, že najednou přijdete a 10 pentaklů, že můžete přijít k nějaké třeba i sumičce, ale neříkám, že to bude úplně nějaká milionová, to ne, ale je to takové jako prostě, může jít i o dědictví, nabití i třeba nějakého daru od někoho, možná i nějaká malá výhra se tam někomu rysuje, když někdo, jestli to chce zkusit. Já samozřejmě nezaručuju. A něco, co můžete investovat jakoby do budoucnosti. Jo? Možná někdo tady i přemýšlí i pořízení nového domu, bytu, něčeho zahrádky, něčeho, co vám, nebo založení podniku, co vám prostě udělá radost, kde se budete cítit dobře a kde se vlastně jako vám bude jako fajn. Také možná nějaké investování mi tam jde, jo, s těmi penězi. Třeba i do školného. Jo? Třeba i školné mi tam jde. Že někdo bude třeba někdo bude chtít ještě něco dostudovat, ale bohužel už to bude jenom na soukromých školách, tak třeba investice i do vzdělání. I někoho, nemusí to být přímo vaše, ale můžete přispět třeba vnoučeti na nějaký stýpko nebo na něco, jo, nebo na přilepšenou do školy a tak. Tak, co ještě máte vědět? Plánu duše to je. Co ještě máte vědět na tenhle týden od 12. do 18.8. Hop. Hlas srdce. V srdci už dávno víš, co tvůj život potřebuje. Tady je sice trošičku jakoby cit, ale zkuste skloubit dohromady třeba ten cit s rozumem, když se budete rozhodovat. Ale víc upřednostňujte ten rozum před citem. Jo, ono někdy ten cit nás zavede někam, kde opravdu nebudeme mít potřebu, nebo to můžeme zakonit. 3 sama o sobě je o nějaké tvořivosti, o nějakém zrození, o nějakém růstu. A když dáme 6 dohromady, tak 6 je hlavně o komunikaci a o řešení problémů a rovnováhy. Takže tak ještě. Samozřejmě už pomalu chystám i predikce na zdravé hranice si nastavit. Potřeba. Pozor, se 7 poháru, aby opravdu byly zdravé. I s tou 5 mečů. Meditace. Je fajn si zameditovat nebo si pustit hudbu, poslouchat nebo číst knížku, cokoliv. Meditace může být různá, nemusí to být vyloženě, že musíte sedět v tureckém sedě a meditovat. Meditace je pro každého jiná, každému vyhovuje něco jiného. Klíčem je laskavost, samozřejmě. Nikdy nikam nejdeme
naštvaní nebo plný agrese a emocí. Vždycky si necháme radši vychladnout hlavu a popřemýšlet a s klidným srdcem a laskavostí dojdeme dál. Tak a poslední, propuštění minulosti, no úžasné. A na konci balíčku máte ukončení cyklu. Jo? Ukončení cyklu, takže víte, že abyste mohli vstoupit do nového života, musíte něco ukončit. Něco, co vás sužuje, co vám nevyhovuje už. Ano. Tak jo. Tak ode mě je to vše. Já doufám, že se budete mít fajn v tomhle týdnu a chtěla jsem jenom dodat, že už pomalu začínám nahrávat zase predikce pro každá znamení zvlášť na září, takže to určitě v září uvidíte a průběžně budu dávat i ty týdenní a všechno jinak budete mít asi v popisku videa. Tak jo, já vám přeji hezký týden, užijte si ho a mějte se fajn. Mějte se, ahoj.